Takže čau lidi, já jsem taková, jsou tady se mnou všichni, nevím. Červená šiška. Staví moje a já vás vítám u nového. Jedeme mašinka, Zeman Hůl. Honzo, pojmenuješ to červená šiška. A to je všechno pro dnešní video. A dneska tady budeme dělat, se budeme zabývat tady tím a tady tím debilem. A to je co? Tohle je co? Tohle je co? Tohle je co? Ivan! Červená šiška. Jo, červená šiška. Vyplí se do toho. Já mám Jestli bych chtěl udělat nový kanál, tak se to bude jmenovat Červená šiška a David plivnul na zem. A jak plivnul David na zem? Takže, Kámo, zvedni, vidíš? koukejte, hvězda! Kámo, zvedni keře, za tím, vidíš? Ilumináti přišli, vole! Pomoc! Já jsem Červená šiška. Oni určitě chtějí. Oni určitě chtějí. Tady mě nenajdou. Já pojít! Ahoj, kamarádi, jak se máte? Vypadněte všichni! Dáme bitku, oni dva, takže 3. Bereli, jdu! Bereli. Josína, musíš. Já jsem dobrý na tohle. Josína. Ty jsi vyhrál. Ty jsi vyhrál. A co kluci? Vy se nebavíte? Já vím, no. Červená. Ne, to je moje. Ne, ale nech to, dej. I am winner. Ne, já jsem vyhrál. Teď jsi metru ku mně. Epocha, to je bloušek. Hojli. A kurva. Nevím, kolik. 22. Ty jsi to nenatáčel. Natáčel. Jo, dobrý. Kámo, pět si u dalšího videa. Kámo, natáčíme